Objevení atomové bomby ve 40. letech dalo lidem jednu docela zajímavou otázku. Otázku, jestli by někdy mohl nastat den, kdy lidstvo dosáhne moci na to se samo kompletně zničit. Co by se s náma potom stalo? Někteří se domnívají, že tohle by byl konec našeho příběhu. Ale co kdyby tohle byla jen další kapitola v lidské historii? Jistě jste si Fallout prošli na vlastní pěst, ale přesto se určitě chcete dozvědět něco o příběhu. Jenže, abyste se dostali ke srdci samotného příběhu, musíte se vrátit tam, kde to celé začalo. Our American way of life. Isn't it grand? Peace, freedom, and bacon and eggs. Seems perfect. But what if it's not? Friends, your future may not be as secure as you think. Where will you be when the atomic bombs fall? You can secure your family's future by reserving a spot in a state-of-the-art underground vault from Vault-Tec. That's 23. října roku 2077 se noční můra z velké války naplnila. Oslepující světlo zahltilo oblohu, lidé začali panikařit a ukrývat se, kde to jen šlo. Někteří se začali krčit pod vše, kde bylo trochu místa v domnění, že když nechají zavřené oči a nebudou se hýbat, tak je nemilosrdný oheň prostě jenom přejde. Schovávali se pod stoly v práci, pod stoly ve školách, nebo třeba pod auta. Někteří tu dobu ještě spali, když se záblesk na obloze teprve objevil. Někteří možná prostě zatáhli žaluzi a doufali, že ta bolest je jen zlý sen. Miliony lidí přišlo o své životy ten den. A biliony umřeli následující dny, jak se radioaktivní odpad rozšířil na celé kontinenty. Odpad zahalil oblohu, zakalil moře a zapustil se hluboko do země. Ti, co byli ve správnou chvíli na správném místě, přežili. Ti šťastlivci se později stali primitivními skupinami lidí, vraždící vše a všechny, co potkali následující roky. Ostatní skupina přeživších, kteří tuhle katastrofu také přežila, ti, co byli od této skupiny odděleni a byli vybráni pro takzvaný Project Safe House, dostali možnost se před válkou ukryt v nedobytných přeživších skrýších, kterým se říkalo Vaulty, které byly vytvořeny společností Vault-Tec Corporation. První vaulty se otevřely znovu pár let po válce a její obyvatelé se pomalu rozšířili po pustině. Na výšině předválečné civilizace, government a pár silných a vlivných korporací věděli, že apokalypsa se blíží mílovými kroky. Takže použili své nejlepší technologie pro vytvoření rozsáhlých podzemních komplexů, které by vydržely nukleární výbuch, dopad meteoru a jiné katastrofální situace. Když ale velká válka započala, tam venku bylo jen něco málo kolem stovky takovýchto úkrytů, rozptýlených po celé Americe, a spousta držela tisíce přeživších, které držet měla. Ti, co byli dost chytří, nebo měli zkrátka štěstí, aby byli uvnitř, když konec měl přijít, byli chráněni před devastujícím výbuchem neprodyšnými ocelovými dveřmi. Nejlepší inženýři Vault-Tecu své bunkry navrhli tak, aby fungovaly na 10 let, možná i více. Geotermální síla, hydroponické farmy pro jídlo, nebo třeba čističky vody. Designéři udělali vaulty natolik útulnými, jak to jen šlo, navzdory ocelovým zdím všude kolem. Jídelny vypadaly jako kdysi, krásné a upravené, že obyvatelé si museli připadat jako doma. Noví leskli zdravotničtí roboti, kteří se profesionálně starali o zraněné, zatímco na povrchu biliony a biliony lidí umřeli kvůli radiaci, požárům, hladu a násilí. Ubytování ve vaultech nebylo sice nějak veliké, ale i tak bylo dost místa pro pár stovek lidí. Každý vault byl veden jejich vůdcem nazývaným správce, který vedl celý vault ze své vedoucí místnosti. Správci byli obvykle zvoleni pro své velící schopnosti.
Vaulty byly sice dost pohodlné, ale po 10 letech radiace ustoupila na několika územích států a obyvatelé Vaultů očekávali návrat na povrch a znovu začít s výstavbou civilizace. Vaulty měli veškeré materiály k potřebě znovu postavit Ameriku. Ti, co chodili po pustině, ví, že to není zrovna laskavý svět. Někdy lidé přemýšlí o předválečných časech a doufají, že všechno jednou bude jako dříve. Časy, kdy se k sobě lidé chovali dobře. Jenže pravda je poněkud jiná. Lidé k sobě byli vždycky krutí a nemilosrdní. I před samotnou válkou a společnost Vaulttech nebyla výjimkou. Bohužel, kromě záchrany lidstva, měl Vaulttech jisté postranní úmysly a Vaulty, jako třeba Vault 101 nebo 8, kde život byl naprosto přirozený a normální, byly bohužel vzácnými případy. Nešťastní blázni, co se dostali do Vaultů, se dostali vlastně pod kontrolu hrozivých experimentů. Po 10 letech jít na povrch a znovu obnovit Zemi? To se stalo jenom párkrát. Většina Vaultů byla schválně sestrojena jako součást experimentů, aby se zjistilo, jak daleko je schopná lidská mysl být zatlačena, než se zlomí. Neznámo všem lidem, Vaulttech a ostatní mocné skupiny měly své vlastní úkryty daleko od ostatních obyčejných Vaultů. Tyhle se ale specializovaly na vytvoření silné rasy lidí pozorováním, jaké dopady jejich experimenty měly na vybrané Vaulty. Některé Vaulty byly vytvořeny tak, aby její obyvatelé byli uvnitř uvězněni na věky. Myslíte si, že být uvězněni na 10 let je dlouhá doba? Zkuste si 80, nebo třeba 200 let. Tam venku jsou možná ještě stále některé Vaulty, které dodnes nebyly otevřeny. Některé Vaulty měly experimenty, které by si dokázal představit jen šílenec. Třeba Vault, kde byla jedna žena na 100 mužů, nebo Vault, kde byla 100 žen na jednoho muže. Nebo třeba Vault, kde byl jen jeden člověk, kompletně sám, jen s krabicí maňásků, jako jeho společnost. Jeden Vault byl dokonce sestaven pro přání jednoho šílence, co chtěl ve virtuální realitě vládnout všem ostatním jako bůh systému. Možná se ptáte, jestli si obyvatelé Vaultu někdy uvědomili, co se s nimi vlastně děje. Napadlo je vlastně někdy, že pro Vaulttech nic neznamenají? Že jsou jen laboratorní krysy určené k testování a experimentování? Někteří si mysleli, že jde o chybu v systému. Jiní zřejmě Vaulttech prokoukli a tak si své zjištění vzali s sebou do hrobu. Kdo ví, jestli výsledky těchto testů nějak pomohly těm hajzlům, co je vymysleli. Každopádně ne všechno to utrpení bylo pro nic. Spousta Vaultů se po letech otevřela, i když třeba později, než měla. Venku jsou tací, co vidí Vaulty jako ráj na zemi. Technologie je sice fajn, ale Vaulty drželi něco daleko více drahocenného. A tam venku je spoustu lidí, kteří by rádi dostali pod ruku čerstvé zásoby. Lidí, kteří teprve čekají, až konečně uvidí sluneční svit. Ale to je příběh pro jiný.